Dobrý den, jmenuji se Radek Novotný, jsem autor projektu Pravda o vodě a spoluzakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Jehož cílem je vrátit českou vodu do správy měst a obcí v podobě veřejné služby a nikoli kšeftem, který tady provozují soukromé subjekty. Často se mě lidé ptají, koho mají volit. Všichni víme, jak to tady běží. Politik vystaví mordu na billboardu, napíše heslo a 70% lidí vlastně nejde ani volit, protože nemá koho a neví koho. Pár lidí, kteří uvěří těm heslům, nebo dostanou nějaký koblížek nebo guláš, volit jde. A především se volí ti politici sami mezi sebou. A to je ten problém. Protože volíme naslepo, nebo nejdeme volit vůbec. Za 16 roků práce kolem obrany vody a komunikace s politiky vím, že v podstatě v každé politické straně je to rozloženo přibližně stejně. Máme tam 5% velmi rozumných, slušných lidí, kteří pracují pro lidi, pro města, případně pro stát. 5% nehorázných darebáků, kteří jsou ochotní za nějaké místo ve vodárně, v dozorčí radě, v představenstvu zprivatizovat i vlastní matku. A pak 90% lidí, kteří té problematice vůbec nerozumí, nevěnují pozornost, protože jsou z jedné strany odborníci na něco jiného, mají svých problémů dost, nebo jsou leniví, nebo už nemají kapacitu přijímat další informace. Možná si to neuvědomujete, ale o nás, o 10 milionech občanů, rozhoduje celkem řádově 300 politiků. Problém je v tom, že víme, že ti politici nemají informace, my nevíme potom, co si o té problematice myslí a pak my nevíme, koho volit. A to jsme se rozhodli změnit. Během posledních 3 let jsme kladli různé otázky politikům a dostavili jsme různé odpovědi a vznikla z toho univerzální otázka. Kdo v České republice má mít v rukou vodu, vodárenskou infrastrukturu, provozování vodovodů a kanalizací, peníze z vodného stočného a zisky z vody? Městské vodárny nebo zahraniční koncerny? Tuto základní otázku jsme položili poslancům, senátorům a členům vlády. Ta otázka je dobrá i pro volby do zastupitelstev měst a obcí, protože i ti zastupitelé o té problematice by měli vědět a oni mohou iniciovat kroky, které vedou k úpravě smluv nebo zrušení zastavení smluv a navrácení vody do rukou měst a obcí, anebo případně můžou oslovit svoje kolegy, spolustraníky, kteří působí v legislativních funkcích a tu úpravu připravit. Data a odpovědi politiků najdete na webu, který je zřízen pro ten projekt Voda, koho volit. Možná budete zvědaví, jaké jsou tam odpovědi. Když si je projdete, tak zjistíte, že jsou různé, což je samozřejmě v pořádku, protože to je svobodná vůle daných politiků odpovědět podle toho, co si myslí. A to my chceme. Podstatné je, že tam najdete i lidi, kteří vůbec neodpověděli, ale i to je odpověď. Protože v okamžiku, kdy víte, že 70% tržeb z českého vodárenství mají v rukou zahraniční subjekty a inkasují miliardy, které místo v odvětví končí v zahraničí, tak to, že na toto nikdo neodpovídá, taky o něčem vypovídá. Možná přemýšlíte o tom, jestli to k něčemu je. Mohu říct, že ano, protože máme reálný příklad. Položili jsme otázky 6 kandidátům do Senátu, odpověď jsme dostali od jednoho a ten jeden v tom Senátu je. Závěrem chci říct jediné. Položte otázku, požadujte odpověď a jděte volit. Pak máme šanci dostat vodu zpět do českých rukou, do správy vodáren v rukou měst a obcí, jako veřejnou službu a ne kšeft. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.